T'as pas la menthe. T'as pas la menthe. Nevíte, kolik je? Nevíme. Ale počkej, 20. Začali ve 4. Půl. 20 minut. To mi táta říkal, že ve mě jde hrát, protože jich je má. 4, 5. Je. Ten má 3, protože má půl velkou hokejku. Jako oni hrajou tenis, nebo? Baseball, ne? To je jenom tenis. No jsou ty tvé smeče. No. To je rozumí. Je docela nebezpečný, ne? Je. Yeah. No, vždycky, když to má takhle ten gomel odkryt, tak to tam chci vždycky dát, ale trefím to ve, tu bránu zvenku. Hmm. Vždycky nasranu. No tam teda moc nejsem, ale... vždycky, já jsem jako tak pebo, tam jsem, no. Ty bude pěkně. Vesr se s tím. Hop, ty pičo. Asi noška byla. Myslím. A see you a blbý prd. Ty vole, co ty děláš? Už mi mrzne zarač. Spíš asi budu mít kámen, a? To bylo. Nebo nechal ti dál to. A jede se. Ty vole, a to je těžký takhle nahrát, jo. To dáš takovou ránu. Je fakt málo, no. Taky jsem mají dobrou fyzičku, tak by mi to docela nevadí, jo. Ale... to si pamatuju, asi před rokem dvou. Jsme měli hrát proti Slávce, ne? Jako, já nevím, jestli to bylo za Dorky nebo za koho, ne? A oni přijeli ještě ze zápasu, že hráli ještě předtím a bylo jich ani na do hřiště, ne? A holky prostě, já, ty dáme, ty vole, mělo jste jsme od nich na prdel ještě. Co taky říkám vždycky, když je mnoho. Tebe nesnáším, ale když někdo tak je vždycky, jo, ty dáme. Já řeknu třeba jako, že to jako zkusíme a takhle, ale to je úplně co. Jo, ale mi nemůžu. Ale já teda ty vás vždycky po zápase, ty vás jsem mrtvej potom. Ty vás vždycky mě nasere, když to... Ty, teď jsem to pěkně viděl na té kameře. Hezky, dobře. Ještě bránění. Hezky. Ty vole. Co? Dostali ty frkačky. Ano? Jo, aha, pro mě. Myslím, že si musíš mít balonek na tom. Nemusím. Pojď. Jo. Pěkná. Chceš ty fanoušky tam natočit. Máš je tam. Jo. Co děláš? Jo, mají berou time. Jo. Tam sedí. Já na to čtej. Ten rozdíl prvního time a druhého. Ano. Tyjo. A on fakt chodí úplně. Co jste zajímá? Ne, ale takhle z boku je to. Koho? Teď jsem myslela Tomáše. Blechu. Ne. Thank you.
14? No, hodinky. No. Jak má ty boty? Jak má Áďa? Tak jdeme. Tady moc spevněný. Ty bodina. Dostala pěkný bod. Dobře, Zuz. A škoda. No, ale myslel to pěkně. Co? No, mám se dělat kazu. Ty krávo. Dlouhej. Jsi dneska nestřílela rohy, že ne? Ale zkoušela jsi si je. Co dělá pro Excel, tak dělá ruky tam právě nebyla. Říkám, tak to dnes to bude. Já bych se tam natáhla tu nohu, já jsem říkala, to je mi jasný, že mě ta noha bude. Říkala, že bych se tam dělá dostat. Pane Micho. Ale oni jsou už mimo, ne? Protože jen si tam Marti a to dávno. Jo, to máme taky, my to máme s Belama takhle. To mě úplně štve, víš? Že vyhrá to prostě jako stopro. Má to jako automaticky. Ne, to je právě pěkně blbý. Že prostě ty body můžeš ztratit, no. No prostě hrajou, tak tam zahrajou. Yeah. Jako to hrajou opravdu pro zábavu. Jaký tam je? Hezky to otáčí. A oni teda podle mě taky... Já mám taky vždycky tu kličku do hráče. Kdo? Písku bránění. Já se naučila odslávat ty písky. Tyško, je to takhle, proč tě můžeš prdnout hned do toho kruhu? Jau. Ty jsi... To mi vytrhnul vlas. Ne, jo. Ne, jenom kouříče, ale to... Ty jsi dělá prdá, ne. Jo. Elovu nebudu švětnout, jo. Jsi blondětej. O bože. A jak ty teda máš s těma drezama, mám? Už mi netrej vlasy, že k to bolí. Víte, co mi to hodilo. Tady to pamatuju, jak si... Když jsem kupoval, přímo, když jsi kupoval na Slávy. Kdo? Já, no, neutrhnu. Vydej ho. Hezká. To bude hrozně velký zpátky. To bylo na mě. Jopá, jaký bocha. Hezky! Všichni, a ty takový dlouhý vole, teď já se to
tady ten je nějaký rkušky uhýbaj. I ten golman se otočil záby. Mě to padalo mezi nohama, ne? Ne, on se otočil takhle, on byl takhle. I ne, on takhle to zbrzdil, ale. Chuj, tak má hlavu a takhle se otočil. Měl nohy kopny jakoby tam. No, ale projelo mu to tak vidlo bola mezi nohama, do Tomáš to mohl dneska. To nech. Jo. Tomáš. Dneska, ne, co bych ti natáhnul? A já bych nemůže, to se nesmí, ale. Aha, no. Jak se jmenuje ten nový? Okay, nevím, počkej. Bici, bicák nějak tak. Bici nebo nějak, bici mu říkají, myslím, nějak tak. Tamhle před čo to má? No, lidi. To je doma. Ale to bylo schválně. Mě zadek asi děla. Studí mě zadek asi toto zadek. Mě, mě teď mě bolí jako svině. Mě bolí jako svině. Dva. Jo, ne, ne. Jeden. Dva. A gozlek. Já nevím, jak to urval, ale prostě jsem to, tohle nechápu. Já nechápu, jak tohle někomu může napadnout. Pani jebola. No teď já jsem tady, tak já jsem tady seděla a on. Tak jo, prostě škubnu. Nech toho, teď ty bolí nejvíc, chápeš? Ten den nechal vám se dí na střídeč, jako mě zavadí na mych, ale... Trhej si svoje vlasy. Ty bolí. Bio. Ty jsi na zápas. Jo. To asi vstupuje z zápasu, ne? Já jsem trhala vlasy. Co trhají doma mám, ne? Nebo se jen nemáš to triko trochu roztrhaný. Já vzadu, protože jsem byl beci, já jsem si tak chtěl utrhnout cedulku a já jsem si to roztrhal. Ty vole, to jsi měl cedulku, vole, tady. Tady, vole. Jsi měl jako tady odsaď až pos. No já nevím. Ty, já jsem přece přijel s adapťákem, měl jsem všechny věci. U babičky a já jsem si je naložil. Já říkám, ty vole, já jsem si naložil všechny věci do auta a ta vody a říkám, ty vole, mám tam věci. A já, ty kráv. Ty vytrváš jí. Jenom kousek. Ty trhej sobě, ne? To je postižený. Sedm. Mám dobrý od devítky, dál nejde. Ti nepomůže. Vím. Takhle jdu sedm. Mami vlasy, hele. No, podle tebe i vlasy. Ty ale byla. Netrhej to, on je Michal. On ne Michal. Já tím to každému kouzlu. Nebo mu taky takhle vlasy.
Čepici buď teda, když ještě k tomu raz za rakovníkama půjdu čepici. To nejde trochu. Co to bude? To by to pět dobře stalo. Tom, proč máš vlastně lidickou čepici? Já jsem se taky ptala, jsem nevím. Protože rakovníčku nevyrábí. Vždyť jsme ji dostávali, já ji mám doma. Dostávali. No. No co, ale je rakovnička. Jinak vyrobit větší. Můj jel žádnou. Jo no, to jsme se zvedli tak na začátku. Ale já nemohl, jak je tam ten, tam jakoby i, jak se prochází tam, tak jak je takový, já nevím, to, ty informace nebude takový dlouho. Tady to pána je zopán, tak co? Ty vole, to mě dostalo. A už mě dostalo. Teď jsem to řekl. No, že tam byl nějaký informace. No, tak se na to pak podívej. Počkej, teď je konec, ne? No, no, časně. Takže je konec.